Hello Pipa, Hazmat here. Řekl jsem si, že dneska uděláme trochu něco jiného. Jako jsem odmítnul pozvání na pár chlastaček a tak. Ale zjistil jsem, že na drink prostě chuť mám. Tak si ho tady dáme spolu. Nebo drink, vole, mám asi půl flašky vína a lahváč. Ale to bude muset hold postačit. Ale uděláme si to zajímavější. Prostě si dám 10 minut gameplay na každý drink. A po každý z jiný gamesy. A protože jsem úplný blázen, tak prostě těch 10 minut budu odměřovat kuchyňskou minutkou. Která každých 10 zamrdaných minut začne řvát tak, že mě to vyděsí k smrti. Takže to bude fakt úžasný. No, takže... Na vaše hoši. No, tak jsme tady, vole, Crysis 3, takže jak se, vole, operujete s tou věcí. Ty kro, no tak to vychytám v koš. To je na mrtvole. What the? Hang on, I'm almost there. Já to mám jako jumpnout. Jsi normální týpku. Jsem zase jumpnul moc, co? Počkej, nevím, jestli slyšíte to tikání, ale... Já mám tady celou dobu pocit, vole, jako když mi odtikává život. You know, it is important. There's a lot of talk about you in the suit. Alien modifications and those visions. People aren't even sure what or who you are anymore. What do you believe? I'm here, aren't I? Okay, let's keep it quiet here. We're getting close to cell patrols. What? What's going on? Tak jak jsou furt, vole, já sám tady chodíš jak na prcenej kaši. Meleš ty vorechu. You think they heard that? That's what? Okay. Let's meet on the other side. I don't think they heard that. Se meleš ty vorechu. Tyhle, co by mě to hoši, vůbec nevím, co tady mám dělat. What the? Good bad shot. Protože nefunguje to zavřitelně mý, vole. No. Je to prle. Ty hoši, vole, tohle není gamesa pro mě, vole. To je špatný. Jako fakt nechápu. Munice, vole, do ničeho žádná, ne. Ani se tady nedá sebrat, vole, nic prostě, piči. Kurva, dammit, vole. Můžu jít jako i nudy, vole? Můžu. Zřejmě. Dobře, dobře, no. Ty vole, to se tady má celou plížit jako naprostý čudák. Ty vole, tak to bude zábavná gameska. Já myslím, že to bylo tak otřesný jenom na začátku, ale... O bože! How can you even... Něčím jsem mlátil na blízko, vole, nevím čím. Bčkem, Bčkem, a ještě tu... Cože? Jo, proto jsem to vlastně, vole, nainstaloval, protože někde psali, vole, že je to úplně super nejvíc, vole, možnost prostě zničit úplně všechno do prdele, vole. Kurva.
Vole, normálně jsem modlil, aby ta kravina zazvonila. Tohle je fakt nuda jak svině, a ještě k tomu jsem si cigáru ubal úplně blbě, takže prostě piči. Prdele vole, tenhle rok je fakt úplně vylízaný. Cože? Jak můžete být takhle vylízaný, vole? Oh, damn it! God fucking damn it! Tyma, tak takhle se skáče, vole, vejš, dobrý. Jeeza, vyste jo, prdele. Co bylo? Tyma, prdele. Kurva, vole. To snad není možný. Tam vole jeden šíp, nemůžu nějak změnit, vole. Nic. Jak se to dělalo? No tímhle asi ne, ani nevím, co jsem dělal. Tahle game se má totiž ovládání, vole, jako kdyby zlítal zetadlem, to píči. Užíváš prostě 3/4 klávesnice, každý píčovině. What's the problem? Jako co je? Ježišmarja, on tam mluví nějaký alien. Super, čo? Okej. Dobrý, tak. To jsem rád. Takže předpokládám, že když vole vlezu na tu trávu, tak prostě jsem v piči. Vzal jsem si žebřík, vole, protože žebřík se prostě může hodit, jo. Do piči s žebříkem. Se s neviditelníma a zdráme do prdele. Oh bože. What the hell? Oh damn it. Co to je za kurva ksindo? Já jsem ho vykostil. Ty vole do prdele ti říkám. Ale máme náboje, vole. Vy jste v prdeli, co? Kurva. No dobrý. Mě kurva puste odsuď. Tak to je skvělý. To obvykle nemám pár, vole, kudy tam. Jesus. To je to fakt. Cože to pojebanýho démona, vole? Otřesný. Fakt otřesný. Proč mi nikdo nikdy neřekne, vole? Co tam s tím prostě? What the? Jo prdele. Kurva, já se bálem posrám, já to věděl. Zasrej, kurva, Romano. Píči. No ty vole, fakt nesnáším Crysis. Jo boha jo. Ty vole, koukal jsem na ten záznam a zdá se, že vy prostě vůbec neslyšíte to otravný tikání ani to, jak ten budík vole absolutně začne řvát. Což je škoda, tak já to zkusím dát blíž vole, třeba to bude lepší. No. Tyba ta věc musí stát úplně rovně, jinak prostě nefunguje. Ty pičo, to je dobrá kokotina. Dobrý, jak to prostě dám sem. Whatever.
No to bude k něčemu dobrý. Jo, počkat, musíme se napít. Pic. The Thailand Definitive Edition. Jak se to hrálo? No? Jopre! To je ten velký krip. Jesus. Tohle číkání je takhle dost hrozný, já se to pak radši koukne, než budeme pokračovat. Jo prle. Hlava minus, vole. Ne, počka, to jsem nechtěl. Dobrý. Jsi tak pomalu, tyhle to děvče. Pojebaný podpadky. No. What the? To snad. Jo prle. Kurva. Nasraný zombec. What? Cože? Co jako? Jo, aha. No ještě tady ten mrzák. Hej, mrzáku, hotovo. The bloody made it? Good. The door to the parking lot is unlocked, and a large part of the system is up and running. Okay. I'm just worried about the power in the parking. Find the truck. Okay, can do that. Tak v prdeli. Ale easy, tady nikdo nebude. Jesus, nějaká paní. Hej. Mábo, jdi do prdele. Kurva. Lehni. Ale kurva drá. No, pojď. Potřeba docela něco napít. To je on čo. Tak davaj. Teď nepřestavej, když vyhrávám. Jděte do prdele za sebou, lidi. Ty vole, došla stamina, ale já to jsem úplně zapomněl, že je tady stamina. Piči. Peče! Jopra! Kriple! Oh, Jesus, teď jsem ale zechcel! Tady dáme krám, vole, tady já nebudu s váma. Šup. A my drinčík, to je dobrý nápad mimochodem. Tak. Co?
Tyhle, já jsem ho akorát nasral. Kurva. Špatný, vole. Špatný. Tady máš pálkou do držky. Co to? Jo, prdele. Kurva. Stávej, děvče, vole. To je moje nejlepší pálka, se tam válí u toho hnoje. Snad není možné. Čiže tady ten automat takhle příhodně. Jsem se dostal, kámo. Ukuchám tě do pr... Neukuchám, ty vole. To snad není možné. Yeah. Hromado hoven. Co teď? Kradem káru? No to snad ne. Something's happening. Something's going on. Dneska jdeme autem, ne? What the? What's going on? Prdele! Už nemůžu jít autem, ale můžu, ne? Jedem, ale. What the? To je kripl, co to jako mělo být? Motherfuckers. Woo! Hum yeah! Jo, zombec. Prdele. Chci čekat, že to někam, vole, rozesmíju. Až se jdu úplně blbě. Ty vole, zlatý Far Cry, hoši. Ačkoliv k tomu se konec konců taky dostaneme. What the hell? Až ta věc prostě nechce zahýbat, vole, doleva. Jo. No vida. Easy business. Vůbec nic nevidím, ty vole, v týhle věci prostě. Počkat, proč mi to furt ukazuje tam, vole? To je ten tunel? Jo, tak to jo. Myslím, že mě to táhne zpátky do toho posraného hotelu. Zombík, pojď sem, vole. Další, nazdár. Nazdár stopaři. Oh, fuck. God. Damn it. Myslím, že jsem to zhnojil. Vůbec ke mně nechoďte! Teď se zemálem! Do psí kundy, vole, to bylo ten nápad! Do píči, vole! Ty vole, to jsem se fakt málem normálně zechcel. Tentokrát už se to slyšeli, že jo? Naprosto šílený. Takže očkat, jo, dáme drink. Nastavíme minutku, vole, já to zase nechám u toho, protože to je, vole, strašný. Když už jsem posrat já, tak ať se posrám všichni. Tak, 10 minut. Je hezky tíkej. Jo, tady tíkej. Jsem celou fort, tyhle. Co se tady dá dělat 10 minut, vole, jdem dělat bordel. Driving would be easier with my glasses. I always win my arguments. Moment, vole. Já jsem nezapnul muziku, že ne? God damn it. Je, dead beda. Jdi do prdele.
Enjoy. Fuck you, asshole. Vamos za gany. Woo! Kajtra. Fuck you, assholes. Čím se ten leší? Jo, tím mali. Juhu! Tohle za vehikl. Amerika! To je vůbec nic nedělá, ne? Oh, fuck! Tohle je taky úplně k prdu. No prostě bez nábojů. Fuck. Jo prdele. Z něj padnou životy. Oh fuck. Jo. Prdele drát. Jo, jsou. Týpku. No prdele. Kurva. Wow. Tak, už se to začala? Ani ne, ty vole. Člověk musí milovat tenhle gameplay. Fakt se člověk chvilku nenudí. Akorát to rozmnožení je nějaký drsný, ty vole, jak je prostě zraněná, ne? Tuka. Co jen zabít nějaký civilisty? Se vrazí vole help. Hej, nazdar! To je lepší. Hej. Osna. Oh, jdeme, už je tady. Už je tady ten kretén. Uah. Uah.
Fuck you, asshole. Kurva. What the? Myslím, že jsem byl vyhozen z mapy, jakým mým dobrým zvykem poslední dobou ve hrách. To jako really, vole? Jako really? What? No ale mohla by hrát taky nějaký dobrý stínový divadlo, ne? Možná. Kdybych teda s ním mohl jakkoliv, cokoliv provozovat. Počkej, zkusíme, co to udělá. Když si zavolám auto v tuhle chvíli. Až by mě to mělo portnout do něj, takže to by mohlo zabrat. OK. Myslím, že to úplně nevyšlo. Dobrý, tak vole Saints Row 4 možná nebyla úplně nejlepší volba tady pro tenhle, pro naši účely. God damn it. To by jeden blil, co? Vole, ty hry už dneska nejsou co bývaly, ale tak na to si dáme drink. Šveska, jo prdele, fuck the police. Fakt myslíte, že ve městě potřebujete takovýhle nadupaný káry, vole, prasata. Vota, tak hochu, ty jsi o to řek. Byl jsi to ty, vole, já vím, že jsi to byl ty. Kriple. Explozivní náboje. Nepodporujem taxikáře, ale... Bordel. Jdi do prdele. Wow. Blesk, vole, do hajzdu. Wow, Far Cry 4, vole, konečně nějaká pořádná gamesa. Takže, vole, nastavíme minutku, do moment, dáme si drink. Pink. Oh, jo, fuj. Tak. Schválně. Kolik bordelů jsme schopni nadělat za 10 minut. To je vůbec nějakej. Hele, slon, naserem ho. A ten slon se vůbec nenasral. Vážně? Hej, slone. Jakože když prostě na nich můžu jezdit, tak vole, oni na mě neutočí, jo. Tak to je pecka. Pochvoje slona. Jdem na slonovi do válce, vole. Přes tady čuráky, zabijem každýho. Vůbec, super. Hoši, vole, potřebuji, abyste něco dělal. Tohle to jsem nechtěl udělat, ten slon je úplný magor. Jsi normální? Vole. To tě nesede ještě střílím za uchem, co? Hej, viď? A kurva. Jo, prdele. Zabití slonem, vole, tak tomu říkám kill, pičo, zabití slonem.
Jo, prle. Haha. To je prostě, ty vole. To je pecka. Ty vole, dobře, už na to serem. To byl taký dolů. No, tak tohle je aspoň realistický. Auta prostě pořád se hukulkou jen tak nevybuchujou. No, tady by teda mohli. Vážně? Kurva, prostě tady po mně nezůstane nic. Vole, to jako rýzy? No. Ty vole, no co to je za bullshit? Nebo už je to vybouchlý? To je lepší, tady jdem. Ježišmarja, sloní bitka, vole. Sloní bitka, tak pojď, chlapče. Počkej, nasereme ho. Ty vole, tomu slanovi je to všechno prvé. Sloní spolu prostě bitkovat nemůžu. To je možná dobře, ale ono by to bylo chvíli na píči. Lidi by to pak nutilo dělat takovýhle hnusný, neetický věci. To je na hovno, ale. Když ten alkohol konečně začíná působit, tak už nemám co hrát. Musel bych ten gameplay udělat asi o fout delší. What the hell? Tady slone, dáme leap of faith. Sloni nemůžu skákat? Promiň, můžu slidovat, ty piče. Ochu, nevím jak to udělat ten slon, nevím jak to udělat. Ale je to pán. Co řvete, vole? To je jenom slon? To bochočenej. Ha! Piči. Jděte do prdele. Džau. Teda, překvapuje mě, že ty stromy, vole, nejdou porazit. Tuším, že předtím šlo ty vole normálně pokosit prostě kulometem strom. Ve dvojce, myslím. No, asi to byl moc velký záhul na grafiku, pak ne? Páč. Ale vypadalo to hustě, jako o tom dál. Nebo to zkusíme pokácet strom. Víš co, je mu to úplně jedno. Nic mě neupadne prostě. A nebo možná, že to mám tak nastavený? Možná, že se to tam dá někde poladit, vole, to nevím. Mám to skoro na nejvyšší, no, tak snad. Třeba viděli jste to? On normálně, ten granát odpinknul tím parohem, pičo. Si děláš prdel. Na slonovi jsi prostě nesmrtelný, vole. A tady není nikdo, na kom bych to vyzkoušel. Jelení, vole, nevědí vůbec, o to šlo. Jsou nějaký lidi. To je tady jako víc zvířat, vole, než logicky. Hej, ty jsou naši. Nasereme. To asi ani nejde, prostě. Demit, kde bychom mohli vyvolat nějaký riot? Civilisti. Jo, to jsem nechtěl. Pardon. Jo. Zase mohl ty, kámo. No, doufal jsem, že tady se vole vylíhnou nějaký zmrdí někde, aby jsme mohli trošku poškolit. Ale bych se musel asi někam portnout. Tak se někam portne možná, ne? Nebo ne? No, prostě pojem tudy. Tak vole, bazeranti. Trpěj, čo tak v oblek vole nevyšel? Kinda. Ježiši Kriste, to jsem vůbec nechtěl, že? To jsem vůbec nechtěl. Tak to jsem piči. Awesome. Tak to je zatím nejlepší gamesa, to jsme dneska měli jako... To jako fun, aspoň víš co, snažíš se prostě nerozmátit si držku o strom, vy. Kurva, jsi si úplně rozmátit držku o strom. Do píči.
Zabraňte tak trapné smrti. Hey, you fuckers. No ale dobře, to bylo trapné. Ty vole, na hovno 10 minut, vole, když toho dvě budou loading, vole. Zbývají, vole, asi 3 minuty, jestli dobře vidím. Tohle vypadá, vole, že je prostě asi v piči, vole. Kurva. Dobrý je to, vole. Kdyby člověk mohl tyhle prostě tady udělat, ale za 2 minuty nejhoršího. Nějaký typ přejdeme a srát prostě. Třeba nějak tady bylo to zabití, vole, ze strany. Z téhle strany asi ne. Wow, what the fuck? Pozorem ti, jo. To je prdel. Ježíš, to bude Yoshi. Sorry Yoshi, já jsem tady zazmatkoval, zapnul jsem autopilota, vany. To bude furt zapnutý. No tak vál, zrychli. Dobrý, vole, to tak valí. Jsem po cestě jako srát jeleny třeba. To je čo? Bo hrozný. Tak jde, já mám tím mordem. To zvolá rychlej konec. Damn it. Jo, teda píču, že ty stromy nemůžeš, vole, to se zlámat na hovna. Dobrý, jak ta lekká, ne, vole. V pohodě jsem chtěl říct. Že jsem to dnes řekl, to bych byl úplně zatrotla. Mně říkejte, že tu někde nežije něco, co bychom mohli střelit do obličeje prostě. A ty wow! Hej, týpek! No super. Pojď vole. Kriple. Easy business. Týpek šel dohle. Tyhle zase, když mě to začíná bavit, tak se to určitě utípne, vole, to je mi úplně jasný. To je mi úplně píčo jasný. Karmická událost? No já bych klidně pokarmil. What the? Hej, týpe! Fuck you, asshole. Byl ten neviditelný bastard. Absolutně nevidí želvy. To nikdy mi nedošlo, vole, jak je ta hra, vole, jako zaujatá proti zvířatům, ne? Prostě na každém rohu je zvíře, což je super. Ty prostě musíš kosit úplně jako hovno. Vlastně, proč jste modrý, máte červený auto, vole? To je normální, to je o hubu, vole. Čumíš, viď? Co mi za to řekneš teď, chlapče? Srabíci, vole. Ach jo. Hej. To jsem nechtěl. Nebo možná chtěl. Ale máte kliku, prostě, že jsem se netrefil. Hej, počkat, blíží se volná kladák. Nebez tak pojede někudy jinudy. No a když nic jiného jsme tady zkazili den, vole, těm knihkům. A možná někomu dalšímu dávat, ne?
What the? Jdi do prdele! Jo, ty hovado. Už jsem si říkal, že o bože. Fuck you, asshole. Vole. No vidíš, vole, ještě jsem to tady zakarmil. Hej, jdem na ryby. Je to se divný, vole, že ten budík už prostě dávno nechytá. Teď jsem ho roztíkal, no to si dělá prdel. A to zbývá, vole, asi tak 20 vteří. On má to přestalo tíkat, zničil nic. Vůbec jsem si to nevšiml. Pičo, vole, co to je za bazmek? Jo, to je, vole, IKEA budík, hoši. To má je mrda do ucha. Jsou fakt čuráci. Já už jsem si říkal, že to je nějaký moc dlouhý. Píči, vole, a to na něj celou dobu čumím. Kurva. No. Takže to bychom měli. Tak, vole, co vy na to? Vole, z těch posledních 10 minutách bych vám chtěl říct, že kdybyste náhodou chtěli vidět gameplay nějaký z těch her, co jste teďka viděli jako delší, tak stačí říct. Všechno mám rozehraný, ale nějak mě to samotného nebaví hrát jen tak pro nic za nic. Takže naposledy nastavuju časomíru. Než zase zasekneš ty svině. Tak, dopijem pivko. Kurva, tak. Vole, do prdele. Díkej! To vůbec nechce fungovat, Roši. Jsem z toho úplně hotovej. Nicméně. Tak se tady jdem porozhlídnout. What the hell? Hej, moje kukuřice, ty kurvo! To se nemyslíš vážně? Ty svině. Žer. Žarolovo. Jak můžete vidět, vole, Fallousterka s modama je prostě naprostá pohodička. Nacpal jsem sem ty vole 5000 spavnovacích pointů, vole, pro nepřátelé. Takže jsou všude. Kurva, pardon. Ale to se celkem dalo čekat, že na to dojde. Jsem 127 level, šir. Těžkej randál. Svítíme, vole. Zasní. Já už ani nevím, co ještě bychom mohli dát. Jasně, proč ne. Teď už je to celkem jedno, všechno, co jsem chtěl, už tak nějak mám. Pusti, jak se vůbec nestíhají načíst ty textury, ne, teďka. Takže taky hodně tím frapsem, který žere hodně paměti, no. Taky tím, že jsem tam ty textury nacpal ručně, takže se neloadujou úplně tak dobře, jak by měly. Ale zase to pak běží plynulej, co? No, co se dá dělat? Některý teda. To tam je nějaký vysloveně odporný pahy. Ale tak do pohodky, viď. Takže co ty vole, můžeme vole rozjet sensorou nebo cokoliv. Že Warframe je vole prdel, ale věnovat tomu víc jak třeba 2 hodiny je úplně zbytečný asi. Protože zas tak moc se u toho nezasměju. A videohry mají být v první řadě zábava. Si myslím, nebo aspoň k tomu je používám já.
Samozřejmě kromě Falloutu, kterým totálně žiju, že jo, ale to je prostě, to není tou hrou, to je hold, no. Tohle prostředí je hold můj druhý domov. Kolik máme času, vole? Ty pičo, ještě máme čas, tak dáme ještě líme. Tak, poslední pivčo. Tudíž druhý. Pro mě. Vy už jste určitě zlitý, jak vole dobytek. Hele, co tady zgojil? Jako opět, ty vole. Tyhle jsou tam taky přidaný vole z modu. Ale když prostě nenasedu tu frakci, tak po mně nejdou ani když po nich mydli. Ale to je hodně tím, že jsou prostě tak silní, že jim skoro nic nedělám, takže jim dělám nějak jedno. Vlastně každý friendly charakter má určitý limit damage, který mu můžete způsobit, aniž by se nasral, jakoby. Teda ne úplně každý, ale... What the? Co je? Hej, proč jde pro nás ta karavana? Vy jste trefili někoho, koho jste neměli, co holky? No tak to jsem úplně nechtěl. On jí stejně nejde zabít, vole, ona je prostě essential charakter, že jo, ona tady bude takhle zevlit. A bude dělat, že je nasraná, prostě. Au! Dokud... No tak to je perfektní, vole. Tak jsem si tady úplně ještě to takhle pěkně bugnul, vole, pro jistotu. Nebo bugnul, no. Oni to snad za pár dní přejde. What the hell? Přestaňte po ní házet ty plazmový granáty, vy psychopati. Hej, oni prostě po ní jdou, vole, úplně nejvíc, ne? Jdem pryč. Tyhle největší nezvyk z toho Warframeu je ten, že tady fakt člověk chodí úplně nejvíc pomalu, všude, ve všech hrách, vole. Úplně nejvíc, a přitom, jakoby běháš, jo, jako. Vůbec, máš se vlečeš jak hovno. Smrad za prdelí. Potřesný. What? What's going on? To je pičo. Tak počkat, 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 počkat. Tady uděláme nějaký bordel. Rhino, vole. Rhino mě nějak provází poslední dobou taky. Co tam děláte medvěd, ty vole? Čum to je moje medvěd? Jsem posral, ne? Dostaneš jednu. Dostaneš jednu. Ty dostaneš jednu. A pak začne ten pravý bordel. Raz devil, ty vole, se tady berete a ši tady probíhá nějaký válec. Přestal tíkat ta píčovina. Budu muset zase rozběhnout. Kurva, damn you, fuck. Funguj. A už to tam sype, vole. Každý třetí zásah kritik. Každý čtvrtý teda po třetí, víš co, víš jak to myslím. Vaště nemáte šanci, vole. Už jsem prostě naskillenej mod. Ale ne, že bych necípal hry, je to nejtěžší. Těch nepřátel jsem tam přidal kvanta, takže... blbý situaci chcípneme v hovno. Mám tam hodíme nějaký svinstvo, ale máme něco. Máme, vole. Enjoy! There's more! Všichni umřou, jako hovno. Ty pičo, a tady ale je, hoši.
Jdi do prdele! Kretérik. Randál, vole. Prostě randál. Do píči! To je dobrý, no. Tak to by bylo. Kurva, ta zase hávěc. To už nikdy nechci vidět, vole. No tak to, tak když tak, vole, napište v komentech, vole, něco k těm gamesám nebo tak a víš co. Něco vymyslíme, vole, nějaký bordel. Tak se mějte. Hazmat out.